Salve, Dio. Slepkane po bakam. Překojtáve. Já nám si. A šufa. Já jsem šel by nejšen ale. Šufa, šel by nejšen ale. Nabíte to, pane Míče, nabíte to. Kurva, škoda, to je stejně nízký. Dobrý to bylo. Jo, video? Dobrý, video, mám. Hattrick. Yeah. No, Talek. Ja. Tack så gott det här. Sen av slim. Ja. Patrone. Chceš patrone vyndat? Vyndám tě. Nemám. Thank you. Super. Pozor, levá tě letí. Soka, poslím. Jo. Já už na to vyseru. To není možný to. Ale, dneska se mi konečně prvně hlídí na kachna. Je vysoko. صادق بسليم انك عشت لك واحده هنا انت عشت هنا بعدين ايه بسليم فوق شو ما حشتم هذا؟ تعال بس. حالك أمل. مكفول. ترد هلي مكفول.